poslední převoz na celé Nové Kaledonii, Bac de la Oyame. Kdysi tu těchto převozů bylo vícero, nicméně ten je poslední, který zůstal. Po příjemných dnech strávených v pralese tribu Okulna se po naší vlastní stopařské ose vracíme zpátky na západní stranu ostrova. To jsou ale panoramata. Toto je místně velmi známý vodopád Cascade de Tao. 17 hodil hodný řidič a zde se pokusíme stopovat dál. Provoz je zde nulový. A je teprve 8 hodin a už to solidně peče. Ale žádné čekání netrvá věčně a tak postupně střídáme několik aut. Stáváme se svědky velkého požáru a pak už se nezadržitelně navracíme na náš oblíbený kumatský venkov. Večer ještě trochu trénuji házení šipek. Bo ti trefím šipkou. Tam je to dobrý, tam už můžeš být. V TV zkouknu vaření s kuchařkou, která je asi trošku místní obdobou Ládi Hrušky. Místní kuchařský program. A nebo vaříme buňu a jako základní ingredienci máme netopíra. Ingredience. Netopír, 4 rajčata, 10 banánů a tak dále. Ernest, what are you doing? Decentně farmaříme. Maniok. Pour toute la famille Luigi. Première fois tu fais ça? Oui, première fois. Et alors, tu penses quoi? Hein? Pas la dernière, hein? Mais c'est ça la Calédonie, c'est ça. Hein, mam? Prochaine fois à Canala, il va aller faire le champ avec toi. C'est un travail facile? Oui. Oui? Pour nous, c'est facile. C'est bon? Bien marché, hein? Sází maniok. Ano, sázení manioků. Bien marché? Oui, bien marché. Voilà. Et après enterrer. Třeba se vám to bude někdy hodit. Non, Ernest. Not good job. Pourquoi? Quoi ça? Allez, quoi ça, Ernest? Mais? Fais les bêtises, Ernest. Elodie. Oui. Chaud, hein? C'est ça aussi. A to je ta velká mušle, co jsme před pár dny chytili. Délicatesse. Toujours. Dans le Pacifique. Super. Pizza Hut et de la Wyam. A pak nás již čeká poslední aktivita tohoto dne, večeře. Však to pro dnešek stačí, ne? Konec konců hned druhý den jsme zase cestovali. Tentokrát ale jen nakrátko a k moři. Tak jsme se přistěhovali do Camping de Amos. Je šílený vítr, takže jsme měli co dělat, aby jsme ukotvili stan. A jelikož je stále šílené horko a stále bez deště, tak se těšíme do moře, protože tamhle je útes. A pamatuju si z minula, že je velmi krásný. Takže asi o 3 hodiny později. A jak jsme se rozčilovali, že vůbec neprší nikdy, tak začalo pršet jako blázen, čímž ustal vítr. Tamhle ty hory jsou v dešti totálně, tamhle je ještě jedna hora, která vůbec není vidět. A vypadá to, že
bude pršet asi celou noc. Tak jsme se radovali, že nám bude vítr profuku a přestat, aby jsme nebyli přehřátí. Tak to vypadá, že budeme rádi, když se zapneme, zavřeme a zahřejeme. Tak kolikže to máme? Je to ukazuje 27 stupňů. Teplota. Tak to je fakt zima. Bereme bundy, bereme rádiovky, jdeme si hrát na zimu. Ráno, pátek 15. Přes noc plus minus pořád pršelo s přestávkama a nám se konečně po asi 3/4 hodině práce podařilo udělat pořádný oheň. Takže jsme si uvařili kafe, jídlo a jelikož jsme se dozvěděli, že dnes je svátek, nějaký tady místní a kemp je zavřený, tak se musíme zbalit. Už od včerejška se musíme zbalit a vypadnout. Ale zpátky jsme to vzali oklikou. Tak jsme navštívili starý železný důl, Balát, zavřený někdy v roce 1883. Je to tu tak akorát na koupání, nic moc k vidění tu není. Zřejmě pro geologii zajímavá hornina, ale my to moc neoceníme. Jdu se ještě mrknu, jestli náhodou nepotkám nějakou kladoniku. Tak bych nechtěl, aby nám to uklouzlo. No. Kam pak, dědečku? To jsou náročné cestupy, ti řeknu. Ale... Tak kaledonika žádná, ale příroda je tu fakt pěkná. Tak to je pro tentokrát vše, ale příště se půjde na ryby.